Pojď, jazyčka. Dobře, dobře. To je ono. Hezky. Hezky. Yes, kámo. To je ono, ty vole. Pojď, pojď, pojď. Nice. Hotovo? Perfektní. Jo, to už je v pohodě. Ale nalez si pak malinko níž, tady máš stup. Hezký. Jo, a teď jsem tam udělal kříž. Překřížil jsem pak po ruce. V klidu, hlavně v klidu. Co jsem tam vzal? A plus jo? Nejde ti spojit třeba? Tam máš levou nohu, kámo. Jo no. A to dáváš. Tam vejš, nahoře. Yes. A drž to. Dobře, a pojď tu nohu tam. Máš ji u kolene levýho. Tak je nepotřebná, no dobře. A teď tam máš turbomádlo. Pojď, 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 pojď. Mágo, mágo, mágo. Maga, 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 maga. Maga, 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 maga. Maga, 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 maga. Ukamamu, ukamamu. Se bude celý klepat to video, kámo. To bude nádherný na Instagram takhle s tím textem. Jo? S tím lyrics. No to vypachá pls? Yes. Če. Znova. To nevadí. To je docela dlouhatá, no vole. Yes, pojď, drž to, drž to. Pojď to. A pojď, ty vole. Nice. Yes. Pojď to. Yes. Nice. Let's go.